Okej, chat. Můžeš mi kurva říct, jaká stránka neironicky prodává šaty, které jsou celý zaplněný Agr E a jsou prezentovaný na Černošce? Za 43 euro. Mě by fakt zajímalo, jestli kdybych to koupil, co by mi kurva dorazilo a jestli by to Denisa vzala na sebe. Na Instač. Dono time, minus 40 euro. Saka me, díky za slova pro It's Me Lizix, děkuji. Pošleš mi tu stránku pro vědecký účely. Bylo to redbubble.com a pak už tam asi jenom...